My jsme dneska byli na obědě v jedné restauraci v Kolovratech, Praha Kolovraty, a naše Valča chtěla k obědu vodu. Tak jsem poprosil paní číšnici, aby jestli nám může dát vodu. Teď ona samozřejmě nám udělala takovou tu typickou nabídku, jestli perlivou, jemně perlivou, hodně perlivou, nejvíc perlivou, nebo já nevím co. A já jsem říkal, že bychom chtěli vodu z kohoutku, že vodu z flašek nechcem, načež ona řekla, no to my bohužel nemůžem. A hotovo, prostě můžete si koupit perlivou, mírně perlivou, neperlivou, nebo já nevím jakou. A já jsem říkal, že to z principu nechci, že nechci podporovat flašky, protože mi to nesedí, jak to jezdí v těch kamionech a tak dále. Ať nám prostě dá tu vodu z kohoutku, jestli chce, ať nám to klidně naúčtuje, že to není z ekonomických důvodů, že to je z toho principu. Ale že ze studijních důvodů by mě zajímalo, proč to nemůžou prodávat. A byl to takový ten klasický příběh, kdy se ptáte a ten člověk vám furt dokola opakuje, že pan vedoucí řekl, že prostě se prodává perlivá, neperlivá a já nevím jaká perlivá a z kohoutku se prostě neprodává. A hotovo, tečka. Tak nám pak přinesla tu perlivou, což ještě bylo strašně zajímavé, že tam je to všechno vidět, takže ona šla do toho kohoutku, natočila tam tu vodu a jakože půlky skleničky a pak vzala nějakou ještě jako flašku a dolila nám tam z té půlky. Když to přinesla, tak jsem říkal, promiňte jenom zase ze zvědavosti, proč jste to tam lila z té flašky, když jsem vás prosil o kohoutek. Ona se jenom otočila na podpadku, odnesla tu skleničku, vzala čistou, natočila to z toho kohoutku, přinesla a hotovo. A ve finále my jsme za tu kohoutkovou vodu zaplatili 31 korun, včetně DPH, a jmenovalo se to Aquila neperlivá, jakoby jenom na lístku, strašně zajímavý. A já z toho mám dvě takové poučení, které jsem tady v tom videu chtěl se s něma, nebo nad něma zamyslet. Jo, za prvý, mám pocit, že nejsem sám, že těch lidí už je víc, který začínají chápat, že voda v lahvi v porovnání s tou kohoutkovou, že už to není, co to bývalo v 90. letech, jak jsme si mysleli, že to je takový to zdravý, co člověku dodává energii, takový to kvalitní, prostě ta super parádní voda, a že z toho kohoutku vlastně tečou splašky a chemikálie, v kterých možná ani není dobrý se mejt. Jo. Tak mám pocit, že nás je víc a víc, který zjišťují, že je to trochu naopak, že jsme se nechali trochu chytit takovým tím manipulativním marketingem běžným v dnešních dobách a reklamou, kdy jsme si mysleli, že prostě voda ve flašce je mega a voda z kohoutku je blbá. A voda ve flašce, která k nám přicestovala, ještě někde nějaký Perrier z Francie, nebo San Benedetto, nebo jak se to jmenuje, z Itálie, voda se to myslím jmenuje ze Srbska, jo, že tak to ještě lepší. A když to k nám přilítne ještě třeba někde z Latinské Ameriky, někde třeba z Ant, jo, si představte, no tak to je jako luxus. Tomu dáváme přednost a jsme za to ochotní zaplatit. Minulý týden jsem byl někde v restauraci, tam byla nějaká Aqua nějaký něco italského to znělo a 0,2 stálo 47, myslím, v jídelním lístku. Jo. Je strašně zajímavý. Takže asi jenom, jakoby říkám, jo, zjistil jsem v roce 2008, no možná už to dneska bude výrazně víc, nebo snad i míň, Češi utratili za balenou vodu 7 miliard korun, jo, takže to je jako zajímavý biznis, si myslím, že ani se nedivím. A co mi přijde zajímavý, tak na tohleto množství, když vypijeme tolikhle balený vody, tak se údajně spotřebuje skoro 3 miliony tun plastu, to jsem zjistil někde na D-testu tohleto, jo, což je všechno odpad v zásadě a je to jakoby čistýho plastu, jo. To znamená, že z toho jsou ještě nějaký další odpady. Pak co mě teda osobně principiálně nesedí už vůbec, je jak to jezdí v těch kamionech, jo. Jak to prostě jede v kamionech od výrobce do nějakých těch distribučních center, z těch distribučních center se to rozváží do těch supermarketů. Teď většina lidí, prakticky už dneska se nechodí pěšky nakupovat, že jo? Většina lidí dojede autem do těch supermarketů, tam to nakupuje a jedou zase domů. Takže to je, když přemýšlíte o těch důsledcích toho, že my kupujeme balenou vodu, tak ty jo, jako já ani nedokážu domyslet, jo, co to prostě všechno obnáší a co to znamená, co se týče odpadů, zkaženého vzduchu, toho času, co strávíme v zácpách, těch nervů. Prostě nepřijde mně moudrý v roce 2012 kupovat balenou vodu a mám pocit, že dneska v té restauraci mi to jakoby už definitivně došlo, že je to fakt jakoby legrace, jo, jak ty restaurace prostě ne, my máme prostě perlivou a extra perlivou a já nevím jakou perlivou a kohoutkovou prostě nedáváme, jo. Takže to je jakoby jedna věc. A pak samozřejmě přijde mně
ta dnešní restaurace v těch Kolovratech, jakoby nádherná ukázka toho, jak funguje tradiční firma, jo, tradiční továrna, kde máte ty zaměstnance. Je to teda mimochodem místo, kam my jsme celkem, dneska jsem tam teda byl naposled, už tam nemám jakoby, už tam nechci jít, ale nebyli jsme tam poprvý, jo, takže máme s tím už nějakou zkušenost. A máme zkušenost s tím, když je tam šéf na tom place a dneska tam ten šéf nebyl. Jo. Je to strašně zajímavý, jak se říká kocour, když je pryč, tak myši mají pré. To prostě dneska bylo úplně jiný. A vidíte, v té tradiční firmě, v té restauraci dneska, jsou prostě zaměstnanci, kteří mají nějakou pracovní povinnost. Ta pracovní povinnost je definovaná nějakýma popisama, směrnicema. Teď ta slečna, která nám dávala tu vodu, tak že jo, šéf říkal, že prostě voda z kohoutku není, že je nějaká ta extra perlivá a tak dále. Logicky, když vám někdo předepíše nějakou povinnost a dává vám směrnice a vy nemáte v zásadě v žádnou moc svobodu se rozhodovat o tom, jestli tomu dítěti dáte tu vodu z kohoutku, musíte mu ji naúčtovat za 31, tak podle mě každý normální člověk jako z toho je úplně, jako ne úplně, ale jako že vás trošku bolí břicho, že to není úplně ono. A vidíte prostě, jak ty lidi jsou otrávený a unavený, jo? Že máte tendenci to hodit na takový to obvyklý, no, ty služby u nás, jo? Prostě jako na ty zaměstnance, ale podle mě to není, je to samozřejmě do určitý míry zodpovědnost těch zaměstnanců, že tam vůbec chodí do té práce, ale je to takový ten normální systém, jo? Kdy se prostě chodí do práce, sednout si na nějakou tu pracovní pozici, nebo v oblasti restauratérství chodit, že jo, ne si sednout, máte tam toho šéfa, máte tam ty směrnice, jste otrávený a děláte prostě práci, jo? Jenomže branže, jako je restaurace, kde je to fakt jakoby o té chemii, o těch lidech, tak tam vás to prostě nebaví, když je prostě otrávený kuchař, otrávený personál, teď nevíte, jestli vám do toho prostě plivli, nebo jo, protože jste si řekli o něco extra, teď vidíte, jak jsou na vás naštvaný, jo, že prostě klasická firma, zaměstnanci, management, předpisy, hierarchie a teď se prostě produkuje, jo, ono se produkuje, účtuje se, ty lidi tam tak nějak chodí, dávají se jim ty účtenky, ty peníze tečou, dodavatelé, zákazníci, prostě to jakoby funguje, ale myslím si, že bude víc a víc lidí, který už nechtějí tyhle ty otrávený zaměstnance, nechtějí kupovat od těchto unavených, spruzelých lidí, jo, lidi, který, myslím, že to bude, jakože víc a víc lidí bude chtít jakoby celýho člověka, který ho ta práce baví, který prostě jako zářejí oči a ví, proč to dělá, ne člověk, který je jenom v práci. A že restaurace je fakt jedna z branží, kde tato změna je už dneska vidět. Jo? Že myslím si, že hospoda s otrávenýma zaměstnancema prostě dlouhodobě nepřežije. Jo? Takže jakoby jenom to nějak nemůžu nevidět, jo, v těchto těch branžích a pozorovat, jak funguje ta tradiční firma, ten stroj, kde jsou ty zaměstnanci, kteří tam chodí prostě pro výplatu místo toho, aby tam dělali něco, co je baví. A říkám si vždycky, když se rozhodnou dělat nějaký takovýhle video, jestli vůbec mluvit o těchto těch fulzovkách negativních příkladech, jo, protože člověk tomu dává nějakou energii, posílá to do světa, ale zase přijde mi, jestli je něco častý, tak to lidská mysl vyhodnotí jako normální. Když je něco normální, tak se tam, tak prostě se tomu nedívíme. Jo? Chodíme si sednout do těch restaurací, teď, že jo, objednáme si to jídlo nějak, to sníme, necháme tam ty svý peníze, je to tak jakoby furt stejný. A já si říkám, že to možná stojí za to občas prostě pojmenovat a říct si, hele, to nemusí být úplně normální, ono se to dá dělat jinak, jo, a že tohle jako není úplně ono, jo, že prostě jakože v té restauraci tam přeci nejde jenom o to naplnit si žaludek, tam člověk přijde proto, aby byl s lidma, aby se cítil dobře, aby ho to možná inspirovalo, aby se najet i očima a vůbec celý jakoby je důležitý chemicky, aby to fungovalo. Pocitově. No a když tam máte sice třeba krásný voňavý jídlo, ale teď ty lidi, kteří vám ho nosejí, fakt jako cítí z nich, že jsou v práci, tak to prostě není ono. Tak si říkám, jako jakoby pojďme si toho být vědomi a přestaňme chodit do těchto těch míst, aby přestali existovat a vznikly ty místa, kde nebude ta hierarchie, kde šéf říká zaměstnancům, že nemůžou lidem dávat vodu. Jo, že to prostě bude to místo, kde budou lidi, kteří vědí, proč to dělají, že je to baví a bude to ty, i ty zákazníky prostě bavit. Tak to je jedna věc. A druhá je prostě
pojďme prostě bojkotovat tuhle tu, fakt jakoby se na to pojďme vyprdnout, na tu plastovou vodu, teď je to zlý, to je prostě hřích, si myslím. A restaurace, který vám řeknou, že prostě vám nedají tu kohoutkovou vodu, jo, nebo vám ji naúčtujou za 31 korun, tak prostě pojďme to bojkotovat, nechoďme tam, a že jich je, jakože to je, pokud do restaurací chodíte, tak víte, že to prostě nejsou výjimky, jo? Tak pojďme si toho být vědomi a pojďme spíš podporovat místa, kde to dělají přirozenějc, odpovědnějc a kde to ty lidi baví, kde je to svobodnější.